Výborná práce, opět vidět, že mladí hasiči se ze základu vyvíjeli matky. Se podařil opět na první pokus. Na základě čistá práce. Běž. Myslím si, že to bude pěkný pokus. Jsem sám zvědavý na dosažený čas. Matská lota na startovní čáře. Na potlesku fanoušku. Rozstartováno. Opět krásná práce na základě, aby se rozdělovačkem to problém. Ale to se taky stává. Se to nalevo, druhý napravo. Pokus je zlatý, takže si to samozřejmě. Tým pan v kalotě je na startovní čáře. Taku neumí, neumí. Ale už mají na to našlápnuto. Čas se mě neběží. Tak se podařil na první pokus. A to by to opravdu pěkně. Jajajaj, tady se nám vypla pejnice. Vyšlo tady šistečce diváků. Tak uvidíme. Pánská hota na závodní trati ve finále rozstřelu. Opět jsme si výborné práce na základě. To by podařilo krásně. Myslím si, že i ten čas bude velice pěkný. Startováno máme na první pokus a stejně tak jako v předchozím soutěžním kole opět výborný.